Tak Kubo, houbu seber. Tady máme klouzek sličný. Hezky i s tou nohou, jo? Hezky i s tou nohou. Ty brďo! Ty jo! Kubo, víš, co seš? Seš borec! Seš borec! Seš borec! Hele, a tady je ještě jedna. Tady. Tak tu seber taky, jo? Tady tuhle tu. Tak pojď. Tady je, ty jsi přešel. Ne, to je mrňavá tu, nech. Tuhle tu, hele, tady tu. No ty seš borec. Je to? No, makej, makej. Ne, dloubej, dloubej, dloubej. No už je skoro venku. Ne, za klobouk, ne, za nohu, za nohu, za nohu, za nohu. Tak, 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 tak. Zaber. Je. Počkej. Ti pomůžu o trochu. A pomůžu. Pomůžu. Tak, teď. Teď to zkus. A je to borec. Kubo, jsi borec. Jo.